Yeah, yeah. Toto je nový filozofický spis. This is. Yeah, yeah. Aha, můžeš mi dát trošku víc hudbu, dětku? Dej mi hudbu. Oh my god. Přihulím sluchátka. Jsem na to vyzrál. Yeah. Nasrat na průmysl, hudební fízly, nasrat na kritiky, nasrat na klezly, nasrat na líbivost, kulturní přínos, nasrat na právníky, finanční výnos, nasrat na pravidla, nasrat na církve, nasrat na testy a měření IQ, nasrat na názory tvý mámy, tvý tety, nasrat na slogany, prodejní věty, nasrat na taxíky, nasrat na káry, nasrat do hajzlu, nefetovat tam čáry, nasrat na balkony, nasrat po židli, nasrat na hudební ženy, pasta fidly, nasrat pod rohošku, nasrat do krému, nasrat na želary, nasrat na béma, nasrat na politiku, nasrat do chstánu, nasrat na hašiš bole hlav z Pakistánu. Proč zkoušíš moji víru, musíš mě furt srát, kdybys měl vzadku druhou díru, budeš srát dvakrát. Když vidím všechnu tu špínu, ptám se, jak se to mohlo stát. Je to jako jeden velký vtip, kterýmu se nejde smát. Nasrat na maturitu, nasrat na školy, vysrat se v zatáčce, hovno na holi, nasrat na taneční krátce na Beyonce, vysrat se do začátku a posrat konce, nasrat na Slováky, nasrat na pizza, vysrat se za chůze, hovno v nohavici,